že babička chtěla, aby dědeček měl nový klobouk. Vím přesně, kde asi měl ten kloboučník tehdy ten krám. Ta doba těch 70, 80 let, ovšem započte, že ten kloboučník tam dneska určitě není, ale když tam tehdy byl, tak s tou babičkou šli vybírat ten klobouk. Když si dědeček klobouk vybral, babička začala smlouvat. A smlouvala, až konečně usmlouvala nějakou částku, načež dědeček vytáhl potmonku a vysázel tu částku před tím smlouváním. Babička mohla vyjet z kůže a dědeček jenom pravil: Fanko, co pak na to nemáme? Já jsem byla byla jsem vůbec holek jako první. A vždycky, když přijel do Brna, tak jsme šli do města. A naproti Západovického kostela byla malá hospůdka s barevnýma sklama. On si tam dal štamprličku a říká: Kanárku, ne, abys to řekla mamince. A šli jsme do města. A jak jsme šli z města, tak si dědeček dal do druhé nohy, řekl tutež: Kanárku, ne, abys to řekla mamince, a přišli jsme domů. Maminka se mě na nic neptala, protože nechtěla, aby lhala, protože to věděla. Ale už jako, a když už vůbec dědeček byl na tom tak špatně, tak už ti lékaři říkali: to je jedno, co mu donesete, tak bude. Tak vím, že dědeček měl bramborový salát, tak jsem udělala bramborový salát, smažili se řízky. A naproti nemocnice ještě do posadě je taková hospoda. A tam se mu vždycky koupilo pivo. A v Miroslavě, když chodil Pepa pro pivo, tak on vždycky upil, jo, a připumpoval vody. A jednou teda, prostě jestli šel tvůj tatěn, prostě šel někdo jiný a donesl to pivo nekřtěný. A on říkal: to je zajímavé, jaký mají najednou dobrý pivo. Měla začít první světová válka a když už byla i vyhlášena, dědeček byl také odvedený, byl to tehdy mladý muž. Babička měla strach, jak dlouho v té válce možná bude. A v té době, protože všichni věřili na to, že v té válce je hodně techniky, silná děla a spousty všelijakých nových prostředků jako kulomety, takže taková válka bude velmi krátká. A tak dědeček tehdy řekl: no tak, jestli jdeme do té války, vždyť pokud musíme bojovat s těmi Srby, tak je utlučeme jenom čepicemi, protože to, kolik nás je vojáků v rakouské armádě. Takže čepicema je umlátíme, za 6 týdnů budeme zpátky doma, možná ještě dřív. Jako na Vánoce, čtyři dny jsme ještě usadili jako doma a rodina, no a pak jsme jako vyšli do Vánopulisa, tím Botania, k Srbí Karlovi, na Čápkovu a tak jsme prostě stáli jako všedvečerní večer a bylo to moc hezký, tak vždycky do půlnoci, ne, protože jako nebyla televize, tak jsme se jako popovídali v rodinném kruhu a hezký na tom ještě bylo nejvíc to, že jako teď jako padal ještě sníh a bylo jako opravdu, když jsme šli, tak to křupalo, jo, my jsme jako tam došli, taková prostě tává vánoční idyla. To taky bylo jako moc hezký a to se konalo vlastně dost často každý rok. Říkal sám dědeček, že když mezi ně přijel příští prezident první republiky Masaryk, že ti chlapi, byli to staří ženáči, že plakali, jaký měli pocit z příštího prezidenta. No já jenom to, co jako říkával tvůj táta, jo, že ho odvezli už v těch, u svaté Anny, tenkrát ho vezli do té koupelny, že je mrtvý. A jak ho vezli tím vozíkem a zavadili o dveře, tak on se zpamatoval a řekl: nechte mě jako člověka, já nejsem zvíře. Tak ho vrátili zase do toho pokoje a ještě nějakou dobu žil. A potom ještě jel i do té Miroslavy. On měl hroznou touhu prostě přežít tu válku. Jo, taky to bylo o něčem jiným. Tenkrát ty lidé měli v sobě to vlastenectví. Když se vrátil dědeček v té uniformě, tak jeho děcka i Pepek, i Hedva, to byly
jeho děti, které už měly nějaký pocit z toho, co je válka a když táta není doma. Ten Karel, ten byl tak malý, že ještě z toho rozum neměl, ale Pepek a Hedva byli hrozně hrdí, že mají tátu legionáře. S tou zdí, s tou nemocí, s tou bolestí? Když prostě ležel, tak ležel v ložnici a postel byla přitisknutá ke zdi. A kromě toho, že měl zbroušené ty zuby, jak prostě tou bolestí, jak skřípal, tak ještě rukou vyškraval omítku až na zeď. A to až vlastně nebyl doma a ta babička odtahla tu postel, tak zjistila, že tam není omítka. V tom 38. na podzim jsme byli celý jih Moravy obsazen jako zabrané území, takzvané, z čehož měla být takzvaná Ostmark, čili přidružené to mělo být to území k Rakousku. A byli pozvaní všichni Češi, kteří zůstali v Miroslavi dále žít, tedy i naše babička. A byli pozváni na radnici k přísaze v jednosti říši. Je zajímavé to, dodneška lituju, že jsem se babičky blíž nezeptal, zda už to měla předem promyšleno, čili premeditated, co udělá na radnici, anebo jestli to byl spontánní projev, až když ta situace nastala, protože všichni zvedli pravici v jednosti říši, jenom naše babička. Ta jediná nezvedla pravici a ten, kdo předsedal tomu zhromáždění, nějaký SA-man, čili už organizovaný v té nacistické organizaci, pověřený tedy k tomu prověření toho českého obyvatelstva. Babička ho asi znala už jako děcko. A když on k ní přiběhl, Frau Dolník, jak to, že vy jste nezvedla tu pravici, tak ona mu nějak jeho občanským jménem řekla taky Herr, nebo nějak Františku, já nevím, jak už mu to řekla přesně. To si nedokážeš, nebo nedokážete. Nebyl jsem u toho, ale vím, že takhle to proběhlo, protože babička nám to pak vyprávěla. Jakou já mám tady bolest v té pravici, jaké já mám tam refma. Aha, nebo tehdy si řekl dokonce regma. Aha. Regma. Já tu ruku nezvednu. Ani takhle ji nezvednu. Aha. Babičku jsem měla hrozně ráda. Nejvíc mi tam vždycky líbil ten sklep, jak jsem chodil do studánky pro tu vodu. A potom se mi hrozně líbila ta zahrada nahoře, co měl Karel. Já totiž jsem tvýmu tátovi neříkala strejdo ani strýce, ho dal Karel. Mně se vždycky hrozně jako líbila, on byl takový mladší a on byl takový fajn, takže pro mě byl prostě Karel. Potom si pamatuju, že jsme bydleli u vás, když jsme se stěhovali z Písku do Brna, tak jsme bydleli nějakou chvíli v Grand Hotelu a potom jsme bydleli u vás v Černovicích. Jak se to jmenovala ta ulice? Štolcová. No, na Štolcové. Tak jsme tam u vás bydleli nějakou dobu. A měli jsme i doma morfiové kapky, které byly v kuchyni pod kredencem za nohou. Já jsem o tom věděla a vždycky říkal mě dědeček, ty, kde jsou ty kapky? A já jsem mlčela. Já jsem nikdy nechtěla, prostě nechtěla jsem lhat a nechtěla jsem mu je dát, protože babička i maminka řekla, že mu to musí oni sami dávkovat. Jo? A jinak teda sbíral ty nezadalý makovice a vařil si z toho odvar a to pil proti té bolesti.